Ahoj kytaristi, dneska vám ukážu něco, co jsme tady v hračkách ještě neměli. První pedál z produkce Lee Hooker, Color Trip. Před několika týdny jsem tady recenzoval krabičku od Jakl Pedals a ten samý Jaromír Jakl navrhuje krabičky i pro značku Lee Hooker firmy Alexim. Firma Lee Hooker vyrábí kromě krabiček i svoje kytary, basy, kabely, struny, má dokonce vlastní trsátka, anebo má třeba v nabídce i snímač pro housle. Na některé tady z těch dalších výrobků se třeba někdy v budoucnosti taky podíváme, ale teď se budeme soustředit hlavně na krabičky a jako první bude Vintage Overdrive Color Trip. Jak už jsem před chvílí říkal, Color Trip je Vintage Overdrive, založený na klasickém pedálu Color Sound Overdriver od firmy Sola Sound, který se vyráběl na přelomu 60. a 70. let. Na rozdíl od mnoha ostatních overdriveů má Color Trip 4 ovladací prvky, basy, vejšky, drive a level. Takže z něj dostanete docela velkou škálu zvuků a barev, v podstatě od naprosto čistého až po hodně zkreslený overdrive sound. Tak se půjdeme podívat na to, jak Color Trip vlastně hraje. Podobně jako všechny ostatní vintage krabičky hraje i Color Trip podle mýho názoru nejlíp s čistým kanálem nebo s čistým kanálem, který je lehce nakreslený tou přirozenou cestou. Ten můj zní nějak takhle. No a když zapnu Color Trip, tak se zvukem stane tohle. Slyšeli jste, že pomocí Color Trip se ten zvuk tak krásně dokreslí, má to krásný dynamický zkreslení, získá to úplně novou, takovou bohatou barvu. A navíc vlastně při tady tom nastavení, který já mám na té krabičce teďka udělaný, tak vlastně můžete pracovat i s dynamikou hry, výborně, takže se dostanete v podstatě od čistého zvuku až k takovému krásně crunchovému zkreslenému. Předvedu. Samozřejmě podobný typ efektů se výborně čistí i potenciometrem na kytaře. Takže já když přidám drive na krabičce na půlku, což už je docela hodně, a teď vám ukážu, jak to hraje. A začnu ubírat hlasitost na kytaře.
se mi líbí i to, když na sola přidám drive úplně naplno. Jo, slyšíte, že tam už to zase trošku hraničí malinko s tím, kde se pohybuje fuzz, ale je to spíš taková jemná příchuť. Jsou v tom prostě cítit ty 60. 70. leta, což mám moc rád. Těch variant, jak Color Trip vlastně použít, je strašná spousta, protože, jak jsem říkal, on má navíc ještě potenciometr bass, kterým si můžete ještě korigovat množství spodních frekvencí v tom tónu, což většinou overdrivey nemají, mají většinou jenom vlastně ty středy, respektive vejšky. Tady bych opravdu vyzdvihnul jako skvělou EQ sekci na tom pedálu. To je výborná věc a k tomu se určitě dostaneme za chviličku, kdy vám v reampový smyčce ukážu vlastně ty další možnosti nastavení efektu. No a než se k tomu dostaneme, tak si teďka poslechneme, jak Color Trip zní v mixu s celou kapelou. Se půjdeme podívat Color Tripu na zoubek. No a projedeme si potenciometr Volume. Tohle je taková klasika, drive na minimum, volume na maximum. No a teďka si stejným způsobem projedeme potenciometr Drive. Tady na těch 12 hodinách je to moc pěkný. Ale velmi dobře to snese i tyhle extrémnější nastavení. Nechám si to na 9 hodinách a mrkneme na poťák Treble. Jak jsem říkal už před chvílí, ta EQ sekce je skvělá. Tohle
byl Color Trip od Lee Hooker. Naprosto skvělý overdrive, jak jste sami koneckonců slyšeli. Myslím si, že k tomu asi není co dodávat. Na co jsem tentokrát nahrával zvukové ukázky a full band demo? Nahrával jsem na svoji Sushi, což je výroční Telecaster z první poloviny 90. let. Další v řadě byl samozřejmě Color Trip. No a potom modulární hlava Randall RM100 s modulem Selma od Salvation Audio. No a to celé se reprodukovalo přes Latte 2x12 od Coffee Custom Caps. Tak premiéra značky Lee Hooker v podání pedálu Color Trip je úspěšně za námi. Já se musím přiznat, že v podstatě hnedka po těch prvních testech ten pedál putoval do mýho pedalboardu. Takže asi nemusím vykládat, jak moc se mi líbí. A myslím si, že pro všechny milovníky klasických vintage zvuků je tohle naprostá povinnost. No a teď už nezbývá nic jiného než klasická reklamní chvilka. Takže pokud se vám dnešní díl líbil a ještě jste to neudělali, tak tady dole pode mnou dejte odebírat můj YouTube kanál a nezapomeňte na ten zvoneček. Ten vám řekne, že je venku něco novýho. Mrkněte na všechny moje sociální profily, jsem na Facebooku, na Instagramu, máme webové stránky. Sdílejte, lajkujte, komentujte, mějte se fajn a čau.